se nejdřív pokusím spát. Tak, s chvílou. Spávání. Tak, a teď je tady aplikace, kterou si může stáhnout každý do mobilu. Tady nějaký úvodní nastavení. Tady zase se, jak svítí ta modrá dioda, tak je dobrý si nastavit k sobě, aby reagovalo zase to ovládání, jak má. Tak, test. Teď už se to ovládá jednoduše, položím prst a kam pojedu prstem, tam koule jede. Jo. Takže jestli máte doma nějaký zvíře, tak tohle bude načít. Chcete to vyzkoušet? Určitě. Jednoduše. Sorry. Se vrací zpátky. Jo, jak to dostanu zpátky. Chci zkusit zalítat? A to zkus, Michale.